Mám tady teď zprávu, kterou před chvílí vydala ČTK. Dne 18. září protiprávně přeletěl československou státní hranici do NSR na závěsném kluzáku opatřeném motorem z osobního vozu Trabant československý občan Mudr Jaroslav Naxera, ročník narození 1950, rentgenolog z OUNZ do Mažlice. Podle tiskové agentury dpa se v Německé spolkové republice prohlásil za politicky pronásledovaného člověka, údajně na základě účasti na demonstraci konané v Praze dne 17. září letošního roku a požádal o poskytnutí politického azylu. Toto tvrzení je v příkrém rozporu se skutečností, sdělil tiskový mluvčí Federálního ministerstva vnitra major Jiří Bělohlávek. Mudr Naxera se žádné demonstrace v Praze nezúčastnil ani nemohl, protože se dne 17. září letošního roku nikde v Československu žádná demonstrace nekonala. Ale jak vyplynulo z vyšetřování, od 14. srpna 1987, tedy více než 2 roky, je v emigraci v NSR jeho manželka Mudr Božena Naxerová i s nezletilou dcerou Kamilou. V minulém týdnu požádal Mudr Naxera na kádrovém oddělení OUNZ do Mažlice o lékařský diplom své manželky. Šlo tedy o předem připravovaný protiprávní přelet státní hranice do NSR.